Ještě předtím, než tohle video začne, tak bych vás rád upozornil na to, že nechci nějak odsazovat kanál Ace Gaming. V případě, že někdo neví, o kterém kanále se dnes budeme bavit, tak je to tento CSGO kanál. V tomto videu bych chtěl vyvrátit některé domněnky, které naznačují, že bych mohl krást jeho jméno a následně se na něm přiživovat. Zde vám ukazují screenshoty s videem, kde mám přezdívku Steve Season 107. Video je z roku 2015. Moji přezdívku jsem v průběhu času upravoval, nejprve jsem začal s přezdívkou SkiffCZ 007, za nějaký čas jsem si umazal 007, aby byl pouze SkiffCZ, neboli CZ. Tato přezdívka následně odstartovala moji kariéru se hrou Critical Ops, kde jsem poznal spoustu nových a báječných lidí. Nakonec jsem si umazal i to CZ. Mám vlastní příběh k tomu, jak jsem se postupně dostal k přezdívce v Skiff. Můj příběh je, že jsem sledoval YouTube kanál Mit a Steve. Steve, youtuber, patřil mezi mé nejoblíbenější na tehdejší scéně, když natáčel hru Far Cry 1. Jeho přezdívka se mi líbila, ale už tehdy jsem věděl, že by to byla krádež se vydávat za jeho jméno a nemohl ho dokonce ukrást. Zkoušel jsem kombinovat různá písmena. Strašně se mi líbilo anglické slovo sky, neboli obloha, ale chtěl jsem ještě najít dodatečnou koncovku pro moje budoucí internetové jméno. Prostě jsem klepl do klávesnice a padlo písmeno F a tak se zrodila moje přezdívka. Dovolte mi, abych se obhájil, že o přezdívku jsem nijak nepřevzal. Pro ukázku vám zde opět dávám tento screenshot z mého videa. Povšimněte si prosím data nahrání. Následně vám ukazuji další screenshot, ale již z kanálu Ace Gaming. Video je z roku 2017, kdy ještě měl přezdívku Ghoul 750. Jestli tohle není základní důkaz, tak pak vás asi nepřesvědčím, že jsem jeho přezdívku nepřevzal. Tímto videem bych vás chtěl poprosit na závěr o to, abyste nechtěli po kanálu Ace Gaming změnu jména. Tohle video slouží pouze jako má obhajoba, že danou přezdívku Skiff jsem o něj nepřevzal a ani neukradl. Pokud se tohle video dostane k Ace Gamingovi osobně, tak jsem na tebe nechtěl nijak zaútočit. Jednalo se pouze čistě o moji obhajobu. Jestli by to trochu vyznělo tak, že jsem chtěl po Ace Gamingovi, aby si změnil jméno, tak ono to tak trochu vyznělo upřímně, tak můžu potvrdit. Ale nijak to nevyžaduji, jenom tady tohle video skutečně slouží k tomu, aby mi lidi nepsali na streamech a i pod videem, že prostě kopíruji X Gaminga a že se na něj přiživuju. Jo, tady tohle má být skutečně pouze a jedině moje obhajoba. Zatím se mějte, zatím čest.